Dobrý den, přátelé. Co si myslíte, jaké klíčky držím v ruce? No samozřejmě držím klíče od nějakého asi amerického auta. Ale ne od jen tak ledajakého. Držím v ruce klíčky od poslední verze Fordu F-150, to znamená model 2021, který je v mnoha ohledech absolutně přelomový. A ty klíčky si teďka vemu a strčím si je do kapsy a uvidíte, že už je nebudu potřebovat, protože to auto je zcela se dá ovládat bezklíčkově. Přijdu k tomu autu, on mě pozná a samo se rozsvítí. Co nejjednoduššího říci o novém modelu Fordu F-150 2021? Král je mrtev a žije král. Proč? Protože to auto je ve své třídě králem skoro více jak 70 let a králuje všem prodejům v celé Severní Americe a vůbec v Americe. Na tom novém modelu roku 2021 nezůstal kámen na kameni, je tam 93% nových komponentů. Co zůstává, tak to zůstává ty jeho hlavní přednosti, což je celohliníková karosérie. Je to používán je vojenský hliník, slitina je to 6022, která má samozřejmě obrovské vlastnosti, nejenom, že je lehká, ale i pevnější než ocel. Dál auto prošlo testem v aerodynamickém tunelu. Karosérie byla optimalizována a stojíme dneska před autem, který je nejvíce efektivním, aerodynamicky efektivním pick-upem vůbec v historii, který kdy byl vyroben. Velice krátce vám vysvětlím, proč. Došlo k optimalizaci přední masky, dotěsnění všech spár a tento spodní spoiler se při vyšší rychlosti, myslím, že vyšší jak 40 mil za hodinu, vysouvá směrem dolů. To znamená, že se sníží výška a klesne samozřejmě výrazně aerodynamický odpor. Zrcátka prošly testem v aerodynamickém tunelu a samozřejmě tady, když se podíváme na ty blatníky a vidíme tady ty výdechy, tak ty výdechy nejsou, jak bych se dalo říct, umělé, ale jsou opravdu funkční a je tady odvětrání zase aerodynamického nebo spíš tepelného odporu, který ten motor vydává při jeho provozu. Další, požádám kolegu, jestli bychom se mohli podívat směrem dozadu, jestli je to možné. Byl celý auto, nebo celá nová F-150 byla v aerodynamickém tunelu a bylo provedené simulace, kudy probíhá proudění vzduchu a proudění vzduchu probíhá tak, že tady na konci, jak je ta otoková hrana, tak tady vzniknul tento spoiler, který je přesně v tom místě, kde při proudění vzduchu se nám vzduch odráží a tak samozřejmě vzniká jeho funkce, je přímo poplatná, není to jenom nějaký, by se dalo říct, designový prvek. Co se týká toho ostatního, co asi nás nejvíce zajímá, největší změnou, u kterého auta došlo je jeho samozřejmě interiér a pohonné jednotky. Tohle je provedení Lariat. To provedení Lariat je na takové střední škále té stupnice těch vybavení, protože máme F-150 XL, XLT, Lariat, pak máme King Ridge, pak máme Platinum, pak máme Limited, končí to, dejme tomu, třeba Raptorem. Co se týká toho vlastního auta, tak došlo k přepracování, jak jsem již říkal, asi 93% veškerých částí a kterou část asi nejvíc se všimnete a vidíte, je nejvíc markantní, tak to je samozřejmě interiér. Interiér doznal opravdu velkých změn. Vidíte, že máme oprostředku opravdu velikou obrazovku. Jsme schopní samozřejmě na tomto infotainmentu najít dneska veškeré ovládání, co se týká asistentů, všech možných bezpečnostních prvků a myslím si, že se pokusíme natočit později jenom samostatné video, co se týká toho interiéru. Další zajímavou částí je, určitě jste to viděli, už je o tom miliony a miliony videí, které říkají, co všechno na tom je nového. Asi je velice zajímavé, je ta sklápěcí řadící páka
myslím, že ke cti Fordu patří to, že tam nedává kolečko a dává tam řadící páku, protože mezi náma komu by se hezky nejelo, když má ruku na řadící páce, že na kolečku asi těžko budete mít ruku. Takže ta řadící páka lze takhle sklopit a pak mohu otočit ten stolek. Toto auto to nemá to provedení, protože to je příplatkové provedení, to má ještě vyšší verze. Zase tu páku samozřejmě vrátím zpátky. Ale pojďme se podívat na jednu jakoby ze zásadních novinek, kterou najdeme tady vzadu. Já si myslím, že kolega si mě tady nějak trošku pokusí lépe nasnímat. A já bych vám ukázal asi jednu z největších novinek, což je samozřejmě pick-up je důležitý auto, především tím svým vlastním nákladovým prostorem a jeho využití, protože to, že má asi dostatek prostoru, je jako jasný, ale samozřejmě většinou ve Spojených státech se to auto používá hlavně pro svoje užitné vlastnosti. Takže buď můžu klíčkem nebo stisnutím tlačítka to zadní čelo otevřít. Jak jste jistě sami viděli, tak to čelo má na sobě metr a ten metr nám dovoluje, já si tady z dovolení vemu mobil, ten metr nám dovoluje tady přibrat nějaký kus dřeva, tady ho třeba uříznout, tady si můžu dát samozřejmě mobil nebo iPad, kde vidím rozměry. Zde mám úchyty na truhlářské svorky, můžu sem strčit a můžu tady řezat. Samozřejmě ten největší for je v tom, že to auto má takzvaný power on board, je to zase příplatková věc, znamená auto, součástí auta je centrála integrovaná, takže tady mám zásuvku na v tomto případě jenom na 2 kW a na 120 V. Myslím, že samozřejmě se budeme snažit do budoucna nějakým způsobem to předělat, aby to bylo i na 220, ale myslím, že zatím to nebude možné. Když potom přinesu nějaký náklad a ten náklad budu chtít jakoby vyložit, naložit, takže ho naložím, mám plné ruce, mám klíčky, tak buď bych to mohl zmáčknout, nebo udělám jenom takhle, jednoduše. A samozřejmě to čelo se zavírá dneska i elektricky samo. Velice jednoduše se zavře. Další věc, která je tady nová, kromě samozřejmě toho power on boardu, jsou tyto úchyty, které nám zajistí, že pokud tady dám dlouhý předmět, třeba hranol nebo cokoliv, tak pak to tady můžu takhle kultou krásně převázat. Já si myslím, že co se týká toho exteriéru, tak samozřejmě má nové přední i zadní světla. Jsou to všechno LEDkové, jsou to projektory, ty přední světla jsou aktivní, to znamená, že jak jsou automaticky dálkový, tak nám sami osvětlují do zatáček, sami se rozjasňují více či méně, jsou to aktivní projektory LEDkový. A další výhodou toho auta je samozřejmě, že má ten velký 12-palcový multimediální systém a absolutně krásné rozlišení a jsou na něm vidět mnoho kamer, záběr na korbu. Tu kameru můžete vidět zde, nahoře. A ostatní kamery jsou vidět, velká kamera je tamhle v tom zrcátku. To auto je připravené komplet na autonomní řízení. V Americe by to mělo být co nejbližší době možné. Jsou tam skryté kamery nad zrcátkem vnitřním a u vnějšího zrcátka, které sledují řidiče, a bude umožněno co nejdříve kompletní autonomní řízení. Už nyní to auto jede velice dobře. Musíte samozřejmě dávat zatím ruce, držet na volantu, ale to auto je schopno řídit samozřejmě samo. To znamená, ta doba je pokročilá a myslím, že to nebude dlouho trvat, kde i v takhle velkém pick-upu pojedete zcela bez zásahu, vlastního zásahu. Teď, když jsme se věnovali trochu tomu exteriéru a interiéru, tak samozřejmě se musíme věnovat i technice a technika je tady obzvlášť zajímavá v dnešní době, kdy nová 150 modelového roku 2021 má několik motorizací, začneme tou nejzákladnější, to je atmosférický šestiválec 3.3, pak je to šestiválec 2.2 na 2.7 EcoBoost, pak je to 3.5 EcoBoost, pak je to
V našem případě, co máme tady, klasický 5-litrový osmiválec, pak je to Powerboost, což je 3,5 EcoBoost v hybridním provedení a nakonec je to High Output. Těch motorů je fakt, jak se viděli, opravdu, jak jsem řekl, hodně a můžeme se samozřejmě představit, kolik kombinací vůbec lze nakombinovat provedení kabin, rozvorů, velikostí, nákladového prostoru, délky korby. Těch možností je fakt opravdu obrovská řada a je nejlepší, když budete mít o to auto zájem, když si najdete na konfigurátor v Americe nebo v Kanadě a to auto si sami navolíte a pak nás můžete kontaktovat, pokud budete chtít. Co se týká tady tohohle motoru, tak je to poslední generace legendárního Coyotu, to znamená 5 litr. Stejný motor Mustangu, samozřejmě v současné době docela s velkýma změnama ve 150. Od roku 2018 mají všechny Coyoty 5 litry takzvaný duální vstřikovací systém, to znamená, mají jak přímý vstřik, tak nepřímý vstřik paliva. To znamená, že v případě 8-válce to má 16 vstřikovačů, v případě 6-válce to má 12 vstřikovačů. Je to náročný a drahý systém, ale na druhou stranu má velice, ty motory vykazují velice nízkou spotřebu a hlavně výborné emise, protože nepoužívají jenom přímý vstřik, jak je dneska hodně moderní, ale používají i nepřímý. Takže jak to má vysokotlaký, tak nízkotlaký systém. Novinka u motoru u 150, u toho posledního modelu roku 2021, u kterého stojíme, je, že má vypínání válců, i když ono to není vypínání válců, Ford tomu říká proměnlivý objem motoru, to znamená, najednou to není 5 litr, je to třeba 1 litr, 2 litr, 3 litr. Zkuste si sami najít, jak ten systém funguje, celkem komplikovaný, ale myslím, že bude fungovat velice dobře. Ta spotřeba toho auta je velice zajímavá. Myslím si, že už se nevyplatí vůbec předělávat do plynu, což je velmi drahé a za nás i jako neefektivní současný, protože tohle auto má nějakou kombinovanou spotřebu asi 13,8 litru dle normy Fordu. Další změnou, kterou tady vidíme, je, že tady vidíme jakési dva alternátory. On to nejsou dva alternátory, on to je jakoby mil hybrid, spíš je to generátor, který generuje ty 2 kW pro tu baterku, kterou máme vzadu pod sedačkou. Ano, tohle auto má i baterii pod sedačkou a napájí to ten power on board, který jsme si ukazovali v tom nákladovém prostoru. Výkon byl zvýšen na 400 koní. Měl jsem možnost auto řídit pocitově, to připadá, když to auto má 500 koní, jede to velmi dobře a narostl výrazně kroutící moment a to auto se chová neuvěřitelným způsobem. De facto ty otáčky potřebujete jenom v tom maximálním píku, ale jinak se s tím jede velice příjemně a ta 10-stupňová přerovka řadí téměř nepostřehnutelně. No takže já bych se teďka s váma rozloučil takovým tím klasickým způsobem a to, že se pokusím tady sundat to světlo, kde kolegovi jsem nasvítil ten motor, aby ho hezky viděl, no a jako každý správný auto americký, tak startuje i na dálku a dovolím se s váma rozloučit se zvukem nového osmiválce, jednoho z posledních Mohikánů současné doby. Takže vám přeju všem hodně štěstí při výběru auta, které vás bude bavit. Naschledanou.